Je sobota 18. července a probíhá pátý ročník závodu v TFA v Sebraňských u Boskovic, který je druhým závodem Moravské ligy v TFA. Přípravy na závod byly velmi náročné, protože souvnos a šeláno pršelo, což nám organizátorům zkomplikovalo práci, takže se vše chystalo až na poslední chvíli. Naštěstí se počasí umoudřilo a přestalo pršet, takže závodníci nemuseli běhat dešti. Naše trať se skládá z bariéry, po které se běží na lešení, kde se vytaví 25-kilový barel. Po sestupu z lešení následuje přenesení dvou 30-kilových barelů. Potom pokračujeme na smotání hadice B s uložením do boxu a následně se pokračuje na otáčení pneumatiky 4x tam a 4x zpět. Poté musí závodníci prolézt tunelem, po kterém i hned následuje hammerbox, kde je 80 dan 12kg palicí. Po odbouchání na hammerboxu se přesouváme transport 80kg figuriny. Dále se rozstaví 4 hadice B na vzdálenost 40 metrů. Na závěr čeká každého závodníka žebřík CTIF, za kterém už je koncové tlačítko. Náš závod je specificky 12kg palicí na hammerboxu a poslední překážkou, což je žebřík CTIF. Jenž mnohdy rozhoduje o konečném pořadí, protože je technicky velmi náročný na zdolání. Závodí se ve třech kategoriích, muži do 35 let, muži nad 35 let a ženy. Ženy mají překážky na trati mírně zjednodušené. Myslím si, že závod se docela povedl, i když počasí se nám v začátku nepřálo a nakonec se umoučilo. Doufám, že si závodníci odnesli pěkné vzpomínky na naše závody i hodnotné ceny. Bylo to náročný a těžký, co se vykládat. On, když jste strongman a lifter, tak nemáte moc toho gardia, takže pro mě jako docela peklo, ale já si myslím, že silově jsem to zvládl dobře. Nejtěžší asi figurína. A na co jsi naopak, co jsi užila? Tady žebřík. Na další pokračování se můžeme těšit, když 1. srpna v Doubravici nastoupíme.